rodiče posílají děti do školy většinou se šlechetným záměrem, aby jim vzdělání pomohlo v jejich budoucích životech. A čím to tedy potom je, že na rozdíl od mnoha dospělých, kteří notnou dávku tvořivosti nutně potřebují někdy k holému psychickému přežití, děti jsou tvořivé přirozeně, často tak tvořivé, že to jejich rodiče přivádí šílenství. Že manažeři především musí akceptovat skutečnost, že problémy, které řeší dnes, způsobili sami svými předchozími rozhodnutími. Vlastně se zdá, že je důležité vycházet z uvědomění si, že každé rozhodnutí bude trochu dobře a trochu špatně. A doufat, že tu špatnou část brzy odhalíme a dokážeme ji alespoň zlepšit. Jistě si vzpomenete na poměrně nízkou toleranci k nejistotě. Každá změna je přece rizikem a o takové situace nemáme většinou moc rádi. Rozhodně v naší kultuře nenajdeme převahu lidí, pro něž by vyhlídka na změnu byla něco až neodolatelně atraktivního, tak atraktivního, že se nemohou ovládnout a musí vyrazit do neznáma. Člověk bez schopnosti tvořit nové, pokud takový existuje, nebo bez víry, že tvořit dokáže, je odsouzen k tomu, aby stále hlouběji vyjížděl stejné jednou dané koleje. Dalším faktorem, který může být nebezpečný pro rozvoj a uplatnění tvořivosti, je soutěživost. Na první pohled by se mohlo zdát, že by soutěžení mohlo lidi naopak tvořivosti povzbuzovat, ale patrně je to opravdu jen ten první pohled. Myšlenka, která firmě zajistila konkurenceschopnost minulé 3 roky, patrně už dlouho nevydrží a bude třeba vymyslet něco nového. Bude třeba řešit řadu neočekávaně se vynořujících problémů, řídit projekty, které budou probíhat paralelně v různých částech naší funkční organizace. To jeden člověk prostě nemá šanci zvládnout. Důležitou součástí změny je pevný spolupracující tým. Dokážeme se i s celou organizací adaptovat? Tvořivost je k tomu nepostradatelnou schopností. Bez ní riskujeme, že život i práci spíš protrpíme. Když se snažíme o konformitu s myšlenkami jiných, aktivují a dlouhodobě posilují se centra mozku, soustředěná na vnímání vnějšku, když naopak myslíme nekonformně, ožívají a trénují centra spojená s naším vlastním rozhodováním.